Ahoj. Ahoj. Dneska jedu do... Tam jedeš? Ba? Do Barcelony. Co tam budeš dělat? Půjdu do Okuálka. A pojedeš vlakem, nebo jak pojedeš? Vlakem a letadlem. Ty jo. Modrým nebo oranžovým? Chtěla by se modrým. Třeba to klapne. Ahoj. Už jedeme vlakem do Prahy. Ano, koukněte se. Sluníčko svítí, počasí nám zatím přeje. Pupky nařovaný. Není čas na fidorku. Taky jednu si rozpůlíme na půl, jo? Dobře. Říct do hádanku. Furt to jí a nikdy to nepřestane. Martin. Jenom když to zastaví. Metro. Jo. Jako? A vlak. Jo, ono vlastně jí řídí, že? Ono to i z toho. Oni tam jsou totiž. Tady je někdo trošičku uspínkaný, ale už skoro poletíme. Kde? 20, ještě budeš. Tak co máš bobky? Tak už jsme v autobuse v Barceloně. Je tady teplíčko, tma. A už se těšíme do postýlky. Ahoj, tak už jsme v Barceloně. Je 9:30 a baterky máme na kolik nabitý? Na 4. Na 4 a tak na 8. Ale už nás zbývá jenom 2 zastávky metrem. A jsme tam. Tak zatím papa. Koho to dneska bolí tlamička po ránu? Evička má avtík. A tak si ani nemohla pořádně užít snídaňku, že? Kakajíčko a kroasa na toustík. A tak jdeme najít lékárnu. Jo. Někdo už má lepší náladu. V puse sprejík, v říše snídaně. Kde je svět veselější? Akvárko, tak pojď. A taky koupíme první plišáka nebo první jdeme do akvárka. Do akvárka první. Tak jo. Ale určitě si koupím rejno. Evička je v ráji. Ukaž mi, co všechno zaběvila. Tomuhle se směješ? Ten má ty ušiska a kytinka. Co zaběvila ještě? Ukaž to všechno. Zatím favorit je tuleň, že? Třeba miminko. Co ještě máš tady? Hadíka, no ten je ale takový maličkej. Ten je maličkatej. A tady jsou ty pravý tuleni, že? A
ukaž mi, jak ti sluší. Aqua akvárium. Je to tady. Madam jede pod vodu. Co to má jméno? Jak jsou pro vodou? Madam nejede. Slimej. Nevím, máš jí to? Ne, to ne. Tohle byla, myslím, tenkrát. Našeho výletu do Pardubic kvůli javtíku. Kuličku strašně bolí jazyček. Strašně, strašně. Tak po pár pokojíku jedeme domů. A v tovou krizi zahání dobrá nálada. Tatínek a jeho kanón
namíří na Evičku otevřít oko. Tak do ucha. Tak do toho muffinu. Evičce už je trošku líp. Kam je trem? Do Apple. Když tam byl Marťa, tak mi kapřinec, že jo? Tak už je nálada dobrá. Kam trem? Otočila se už na druhou stranu. Skleněnej víta. A to prostě nemáš příště. Co to tady je za poslední fáze cesty, vláček domů, český tajemnice.